Joachime.
Ty jste ještě nikdy nevybírala, že jo? No daj, ale ne. Ale jsou dobrý, že? Tam moc přístupným, jo, tě nezašla. Nejdeme! I don't think To nevadí, tak se bude koukat takhle. Počkejte, pojďte za mnou za rukou a uděláme takhle závěr.
Ten dlouho právě. Tam jedinka jsou takhle za ruky. Kde si vidíš ho? Kam ti chodí? Jo, 6-5, dobrý. Tak jo. Myslíš? Hele, tak u toho čápa. Ona proti. Aha, přesto náměstí. Really?
na dovolený. Ne, je to Vstající si tak za chvíli šli. Ještě urážku tak. Hospodář. tak jsme oběhli celý, kde to bylo hezky. To oběhlo. Aby se tady dělali Tak, работаете?